Historicky první obecní ples zahájil o víkendu taneční sezónu ve Tvrdonicích. Místní zastupitelé se pro jeho uspořádání rozhodli po úspěšných loňských oslavách k výročí obce. My na základě zájmu občanů, kdy v loňském roce jsme udělali ples k výročí 750 let obce, a jelikož byl zájem, aby obec pokračovala v takové akci, tak vlastně v letošním roce uděláme jakoby první obecní vlastně ples. Je to první ročník i zahajujeme sezónu ve Tvrdonicích v podstatě plesu jakoby novým rokem 2015. A tradici to určitě nemá, protože obec nikdy ples jako takový nedělávala, dělávali je vždycky společenské organizace, zahrádkáři, myslivci, rybáři. Slavnostní večer zahájila místní chasa krátkým tanečním vystoupením. Pro přetančení si mladí chlapci a děvčata vybrali první a druhou část moravské besedy. My jsme si řekli, že ukážeme besedu tak, jak vypadala kdysi na Žofíně. Oni, ty naši vlastenci, i nepřipravovali pro nás na vesnici. Všichni víme, že obrozenci, pan Neruda a Aleka Spoli připravovali pro děti z pražských měšťanských rodin. Takže jsme si ji připravili ve společenském oblečení a myslím si, že jak pro tanečníky, tak pro diváky to byl zase úplně jiný zážitek. Hudební doprovod obstarala skupina Echo Band ze slovenského Šaštína. Plesoví hosté mohli ochutnat na tlahůdky z bohatého rautu s občerstvením a také vína od místních i přespolních vinařů. Je to tak zhruba půl na půl, je to ročník 14 a ročník 2013. Sál dělnického domu ve Tvrdonicích byl obsazený do posledního místa. Na tanečním parketě i v přísálí se tak bavilo asi 200 plesových hostů. My to děláme spíše z toho důvodu, aby přišli opravdu všichni lidi se pobavit, navázat třeba nové kontakty, ale v podstatě pobavit se, protože se, myslím si, že se poměrně málo lidí setkávají už jakoby, jak dřív na té návsi, takže to je jeden z těch důvodů, aby jsme udělali ten ples. Vedení obce věří, že letos nově zahájená tradice bude úspěšná i v dalších letech.